vtip se jmenuje Legový panáček. Jde kačka a má auto na vysílačku. Potká paní a paní se ptá: Kačko, ty jsi koupila auto na vysílačku, jo? A už v tom sedí legový panáček. A kačka řekne: To není legový panáček, to je moje máma. Druhý vtip se jmenuje Hroch Ludmila. Kačka jde a má domácího mazlíčka. Potká paní a paní říká: ty máš tak krásného pejska, jak se jmenuje? Kačka řekne: Ludmila, a není to pes, je to hroch. Třetí vtip se jmenuje Meloun. Jde kačka, má kočárek a v tom veze meloun. Potkám paní a paní říká: ty máš hezký meloun, kolik stál? A kačka řekne: Stál 20 a není to meloun, je to moje sestra. Čtvrtý vtip se jmenuje Bobřík. Jde kačka a má sukni a potká paní a řekne: ty máš krásnou sukni, kolik stála? Kačka řekne: 0, ale není to sukně, je to můj bobřík. Pátý vtip se jmenuje Michal. Jde malá kačka s velkým Michalem a potkají paní. A paní říká: Michale, ty jsi vyrostl, kolik je ti let? Mně je 18, odpoví Michal. A paní se zeptá: A kolik je tvý sestřičce? A Michal řekne: Je jí 7 a není to moje sestra, je to moje holka. Šestý vtip se jmenuje Minisukně. Kačka je z minisukní a potká paní a říká: ty máš, Kačko, hezké chlupaté návleky? A kačka řekne: to jsou návleky, já jsem se 2 roky neholila. Sedmý vtip se jmenuje Tričko. Jde kačka 5. rokem a paní se zeptá: Ahoj kačko, proč pořád nosíš stejné tričko už 5. rokem? A kačka řekne: Protože nechci vonět, ale radši smrdět. 8. vtip se jmenuje Chlupatý polštář. Kačka se pozve domů paní a paní říká: ty máš hezký chlupatý polštář. Kačka řekne: to není chlupatý polštář, to je můj oholený bobřík. 9. vtip se jmenuje Počítač a morče. Kačka se k sobě domů pozve paní a paní řekne: Kačko, ty máš hezký počítač a morče? A kačka řekne: Počítač je moje máma a morče je můj táta. 10. vtip se jmenuje Vadné holky. Kačka s Aničkou šly na procházku. Kačka má vadu, že chodí po uších, a Anička má vadu, že chodí po nohou.